tom videa. Top 10 nejjedovatějších živočichů světa. 10. místo, žába, pralesnička strašná. Velikost 4 až 5 cm, barva zářivě žlutá, oranžová nebo zelená. Výskyt dešné pralesy západní Kolumbie. Číslo 9, šneček kůžolový. Velikost ulity asi 1 nebo 2 cm na výšku. Tvar štíhlý kůžolovitý. Barva ulity šedavá až hnědavá. Číslo 8, chobotnice modrokroužkovaná. Velikost jen asi 12 až 20 cm včetně chapadel. Tělo cca 5 až 8 cm. Barva záklidu žluto-hnědá, při podráždění se objeví jasné modré kruhy. Výskyt mělčiny korálového útesu, písečná dna. 7. místo, Taipan had velký. Velikost 2,5 až 3,5 metru, někdy i víc. Vzhled štíhlé tělo, barva od světle hnědé po tmavě olivovou. 6. místo, ryba fugu. Popis malá až středně velká mořská ryba, známá především díky své extrémní jedovatosti. Velikost obvykle kolem 20 až 30 cm délky. 5. místo, skokan smrtící. Velikost 4 až 6 cm, barva zářivě žlutá, někdy zelená nebo oranžová. Výskyt Kolumbie, tropické dešné pralesy. 4. místo, mořská vosa. Chápadla mohou být až 3 metry dlouhá, extrémně jedovatý žhavec, jeden z nejjedovatějších živočichů světa. 3. místo, kvípkam brazilský. Velikost až 15 cm s nohama. Chování velmi agresivní na rozdíl od většiny pavouky. 2. místo, štír. Výskyt severní Afrika, Blízký východ. Velikost 7 až 10 cm, barva žlutá, žlutohnědá. 1. místo, černá mamba. Délka obvykle 2,5 až 3 metry, může dorůst až 4,3 metry. Výskyt subsaharská Afrika, savany, křoviny, lesnaté oblasti. Barva šedá, hnědošedá nebo olivová. Rychlost až 20 km/h, nejrychlejší had na světě. Děkuju, že jste sledovali video, budu rád za každý like a odběr.